Milovníci kávy se sešli v Rychnovském společenském centru. Kavárna Art Cafe připravila vůbec první povídání o kávě. Povídali manželé z Chejbalovy, kteří mají vlastní rodinnou pražírnu ve Skuhrově nad Bělou. Správná káva, když si uděláte espresso, by vám určitě měla udělat krásnou, hustou, takovou zlatohnědou krému. Jakmile vám tu krému neudělá, je to zdá se káva, která už třeba v tom sáčku byla nějaký pátek a nemáte ji čerstvou. Káva je původem z Etiopie, vařila se v džezvě, v horkém pouštním písku. Ta džezva je v podstatě taková měděná nádoba konického tvaru, ve které se káva vaří a kde potom vlastně klesá i ten logr, který se už vlastně nesleje do toho hrnečku nebo do toho kelímku. Pijeme tak kávu čistou, daleko zdravější, tím, že se tam vlastně nelouhuje ten logr, dáváme tělu z té kávy to nejvíc, co můžeme. Lidé tak mohli ochutnat kávu tradiční, ale třeba i kořeněnou kardamonem. Není káva jako káva. Jestli chcete tu opravdu poctivou, tak zapomeňte na mléko nebo na Čechy tolik oblíbený půl litr rozpustného kafe k snídani. Je to káva, která je v podstatě nevařená, ale spařená, protože se vlastně přelívá horkou 100 stupňovou vodou, když to tady ta voda má zhruba 92 až 94 stupňů, čili nevaří se, neprochází vůbec varem. Dobrou kávu můžete ochutnat třeba přímo v Art Café, může to být příjemné zastavení v každodenním schonu.